Ahoj, jmenuji se Majka a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Párkrát mi bylo pod videama psaný, hele Majku, nebyl by tam nějaký baťáček a tak dále. A světe, div se, máme o tady. Máme nádherný matchmaking pro toho baťáka, naprosto luxusní. Otevřená mapa, což Karel určitě jako je. Osmičky, bez artiny, no tohle bude šikana jako blázen, jednoznačně. Jo. Pokud ne, tak je tady prostě jako něco špatně. Tak, proti nám další baťáček, ale ani jeden samozřejmě nebudou zatím nabitý. S tím samozřejmě musíme jako počítat. No, máme tam aspoň nějaký spotíž do toho projekta. Bohužel teda tady první rána teda bohužel nám nevyšla, ale ještě jednu bychom to vždycky mohli stihnout. Skvělá prácička. Tak, proge to neprojelo, jejich ale baťák, pozor. Tak tohle neskutečný, co my jsme tady teda v tuhle tu chvíli se snažili jako vykouzit. Dali jsme si přebít. No, vlastně nám ve finále vlastně nic jiného jako nezbývá. Tady je jenom důležitý, aby náš tým udržel jejich tým, aby se nenajel. A my tady prostě jako v klidu dokázali přebít. Jo, otázka samozřejmě, aby se tady zjevil ten baťák a ten se tady právě v tuhle tu chvíli teďka zjevuje. Asi z největší pevnosti jednu ránu dostaneme. Jo, dostali jsme teda ránku. No a vidíte, že se snažíme teda uprchnout. Což jako v pohodě, dostali jsme jenom jednu ránu. To si myslím, že OK. Projela dokonce i tady škodovka devítková, ta by nám mohla pomoct samozřejmě to baťáčka nakrmit. No, pojď. Baťák dává druhou, baťák dává třetí. Baťák dává čtvrtou, takže má ještě jednu. No ale v tuhle tu chvíli mi asi. Ne, pardon. Jo? Otázka. Já nevím, jestli měl ještě jednu, ale výborně, najela tam na něj samozřejmě ještě E50, takže to nám taky hraje samozřejmě do karet, no a jsme si s ním tady pohráli jako kočka z myší. Takže necelých 15 damage, kilíček za to, proč je to, easy peasy, lemon easy. Jako to, jak tam takhle dokázal jako najet a pohrát si s ním, bylo jako velice chytrý a jako tohleto jsem snad ještě jako nikdy neviděl. Jako tomu vyšlo, že tam jako nebyli úplně jako připravený na to, aby mu tam dali kouř a on tam dokázal samozřejmě vjet na jejich pozici, pak se začal otočit a vlastně po jedné ráně, kterou jakoby do toho baťáka dostal, tak ještě dokáže zdrhnout. Super. Tak, nalili jsme si tady do křovíčka, odkud jsme samozřejmě doufali v to, že bychom si mohli teoreticky něco tady jako naspotit, pár TDček tady samozřejmě ve hře je. No a zároveň tady samozřejmě je trošičku doufat, že z protějšího kopce by nám to tam taky mohli něco jako naspotit. I když samozřejmě baťák není úplně sniper, ale pojď, hele, 520, baťák není úplně sniper, ale druhá rána kapitána tam prošla, takže skvělý, 430 dostala dvakrát do bučku, to se počítá. Tak a dáváme si hned radši jako přebít. U baťáka samozřejmě obzvlášť ve vypjatých bitvách a tam, kde se pohybuje samozřejmě hromada hápek, což je většinou samozřejmě jako desítkový hry, anebo když vám to lítá myšmaš, tak baťáka si člověk prostě musí dávat pozor na počet kusů munice. Přece jenom prostě vozíte 30 nábojů a ono jako věřte, že se to dá velice, ale velice lehce vystřílet. Tak, další kandidát, který se tamhle pohybuje, dokonce dva, to znamená, že jednoho bychom mohli určitě jako odchytnout. Tak, 430, ale oni se nám tam schovali docela šikovně za ten shooter. Potřebovali bychom, aby samozřejmě ještě jako pokračovali dále. Aby jsme to měli jednoznačně lahodnej, libový buček. Jo, to jako, to bychom potřebovali. Tak, hele, vracíme to zpátky. By mě zajímalo, co nás v tuhle tu chvíli samozřejmě napadlo. Tak vidíme, že ještě nesvítí Čerotýr, RHM-ko, T-103, ale pohybuje se ta 430 a my svítíme! Ale, takže je tady něco před námi. Buďme rádi, že teda škodovka nám sundala jenom pásy bez damage a že ten, kdo nás tady naspotil, který je tady jako někdo před námi, čekal bych asi nějaký TDčko, protože tady nic jiného být nemůže, no, to bude nějaký TDčko, který prostě jako přijelo blíž, zapl se biňoura, že jo, a zbystřilo nás, no. Tak, dali jsme si teda jako přebít. No a nic jiného nám v tuto chvíli zase jako nezbývá, než jít bránit bázi, no. Jsem tady dneska jeden komentovaný replay měl na bránění báze. Vypadá to, že to je dneska v trendu. Tak, znovu teda přebito, samozřejmě, jak říkám, chceme prostě mít fullovej klip, to se počítá, E75, tam se ty hity určitě jako samozřejmě budou hodit, pojď dotahuj, dobrý, 337 jako není úplně jako hit paráda, ani těch 342, ale teoreticky, ne, nebudem to zkoušet, nebudem, dobře, nebudem.
přece jenom chceme ty ráně mít na jistotu. Ale tam se zjevuje ta 400 tisícka. Bohužel jsme mu teda dokázali nahitovat jenom kaďák s pásama. No ale tím, že jsme ho přizastavili, pojď zkusíme. A je to na velkou vzdálenost s baťákem. Tohle to asi jako baťákovi můžeme odpustit. Tak, je tam Caliban. Což by nám mohlo bolet, protože baťák samozřejmě nedisponuje úplně jako pancířem a pokud by se nějak šikovně ten Caliban chytnul, tak by to bylo v skutku nepříjemný. Tak, IS-5 to má teďka sečtený, pozor, T-103, kámo. A ta bude, kamaráde, v té bažině někde. Ta bude někde ve středu, si myslím, že ten bude někde ve středu. Tak, ale výborně, jak Panther si našel ránu na tu E-75, to nám samozřejmě v tuto chvíli velice, velice pomohlo. Tak, dáváme si tam APCRka. Jeli se, což je zase dobrý, nechat si to jako docvaknout, jo, že jsme vlastně dobili celý klip těch hitů, no a pak díky samozřejmě intuici, tak nabíjíš ten klip o poznání rychlejš. Tak. Ale čerýho týr, to víš, že byl na tom středu, to bylo jasný úplně, odkud vlastně ve finále by ho mohl samozřejmě bouchat. Tak, hele, čerýho týr, on nám tam zvládne, pojď, budeš si chtít dát damage, ne. Že nám teda zhasnul. My tam na něj nemůžeme podle mýho vlítnout. Jo, to ono. Nice! Ještě s Trečínem se nám takhle jako povedla druhá rána! Ne, pojď, to je naše. Ne, to je zmetek. To je ale. Jo, slepička. Já jsem slyšel, jak z něj vypadlo to vajíčko, že? Parádička. Tak a znovu samozřejmě přebíječka. Bohužel nám to potom samozřejmě nebude úplně ladit v tom, aby jsme potom měli nabitý fullový hity, protože vlastně tohle je, fullový klip, protože vlastně teďka nabíjíme poslední fullový klip APCerek a pak máme ještě fullový klip eventuálně hitů. Jo a pak už je to prostě jako po dvou, což jako na to, jak dlouho to nabíjí, tak potom vlastně nabít dvě rány není úplně jako sympatický. Tak, tohle je něco nějakých 400 metrů, ale zase vidíte, musím říct, že tady člověk, co to hraje, tak dost jako uvažuje nad tím, jakou ránu tam poslat, která by pro něj samozřejmě byla nejvíc efektivní a radši si ji jako podrží, než aby to se mi jako líbí, to se mi jako moc líbí. Oh, 400 metrů, kámo. Ale on si uvědomuje, že trefovat to kladivo na 400 metrů není pro sekošer. A to je přesně, no, tak výborně, nakonec jsme se teda k tomu odhodlali. Tak, tady přijíždí, ale, devítková, ne, fok. Tím samozřejmě, jak ta škodovka přijela už blíž, tak nás samozřejmě jako naspotila, to prostě se nám absolutně nelíbí. Problém, teď, dobrý, jo, OK, využili jsme to a podle mě jsme si to všimli, já jsem si to teďka, ve chvíli on zmáčnul C-čko, tak jsem si to všimnul, to znamená, že on měl vlastně tři náboje a dva ještě mu tam zbývaly, to znamená, že to doplní a má fullový klip, takže jsem se splet, ve finále může mít tři fullový klipy. Vlastně čtyři. Myslím, matika mi moc nešla, ale takže čtyři. Tak, výborně. VTčko podle mýho, vidíte, že konvice si jela pro nás. A to VTčko tam stálo, podle mýho se jako nespetlo, proto ta konvice samozřejmě teďka jako na něj jako čumí. No a my na něj samozřejmě najíždíme. Ahoj kamarádos, tak tady možná si jednu nedostali jsme. Je velice mrzutá záležitost a tak jsme si ho mohli krásně poškrábat na vaničce. Tak, super čuper bacha, musíme počítat s tím, že ten fok B. Zkusili jsme samozřejmě, je tam, zkusili jsme si ho jako naspotit. Necháváme si ty dvě rány, to je právě jako dvakrát po 390. Matiku už dneska zkoušet nebudu. Ale počkej, máš jo, 390. Jo, dobrý, jsem Selek. Hele, tady, jo, to je vončo. Výborně, ještě strečí, nemá ten buček, to je ty vole jednička plán, jednička plech prostřelená, dobrý, ajajajaj, nepříjemný. Jo, škoda, a třeba 509, to se mu moc povedlo. Tak, my bychom potřebovali, aby mu ta vaflička jako nakouřila, jo. To my jsme v tuto chvíli potřebovali, hlavně ta vafle má dostatek hápek, počkej. No jo. To jsem moc rád viděl, vtipný je, že to RHMko a 103 stále nesvítili. Ty kluky miluješ prostě, že jo? Ty jsou připravený na to, že pokud jejich tým to nepodrží, tak oni jsou v té poslední línii držet ten cap zuby nechty, ty vole. Nehnu se za celých 10 minut. Já nechci samozřejmě jako škodit nebo jim nějakým způsobem jako takhle hejtit, ale
je to jako velká pravděpodobnost, že tam prostě jako vysedávají vejce, že? No. Bohužel to, jak jsme dostali za to pětičento, tak to nám úplně nepomohlo ani vlastně vůči tomu RHMku, ani tý 103 a už vůbec ne tý Škodovce, že jo. Protože takhle, já teda nevím, kolik má ta Škodovka, to se za pár vteřin dozvíme. No, to není dobrý. To vůbec není dobrý, potřebovali bychom, aby ho to Gčko naspotlo, po případě samozřejmě můj nakouřilo a vaflovačka z druhé strany můj poslala. Uvidíme samozřejmě, jak tohle celý dopadne. Tak držet si tak jako distance, to se mi líbí. Tak vidíme, že Škorpion se tam pomaličku teda jako přibližuje. Mohl by nám ho spotnout a ve chvíli, myslím, kdybychom ho v těch místech viděli, tak ho máme. Máme! Tak. Aha, dobrý, tak Škodovka to dělá velice chytře samozřejmě, uvědomoval si situaci a zatahuje to. Což je asi jako v tuto chvíli velice moudrý, ovzáště jestli má za sebou ty dva snášeče vajíček, tak to se mu ani jako nedivím, no, že by od nich eventuálně chtěl nějaký cover, ale pozor, tady vypadá, že Gčko nějaký ten cover dostalo, protože tam přijde to 440 něco. To znamená, že to je 103, anebo RHMko samozřejmě s malým dělem menší roll. Ale máme tam 5 kilíčků, 6000 damage. Jako krásně využíváme to, co nám baťák dokáže nabídnout. To se mi jako extrémně líbí. Zase, pohybovat se po té mapě, to zase baťák jednoznačně, že jo. Skvěle, skvěle kámo. Pojď, výborně. Výborně, bože, se svítíme, ale dobrý, trošičku jsme ho samozřejmě jako zredukovali a udělali jsme to samý, co s těma AP-cerkama, vytřelili jsme dvě a dobíjíme fullovej klip. A to, co jsem tady mluvil zase ze začátku videa, když s baťákem jako střílíš a ta hra je jako delší a máš do čeho střílet, tak ti ty prostě náboje budou chybět, takže máme vlastně posledních 5 nábojů. No, co teď? Ale teoreticky, třeba jako jet k té wafli, zkusit to zadem, naspotit ty terečka, 2,5 minuty, no jako tolik času už tady samozřejmě není. Ale zase za každou cenu se jako nechat naspotit a umřít, to asi taky nechceme, že jo. Takže vidíme, že ta Jak Panther 2 má trošičku gulus, takže ten se to tam snaží jako pušovat. Bylo by dobrý, kdyby tam samozřejmě něco spotnul, tak tady je několik děl připravený na to tam samozřejmě jako rozsekat. Tak, koho to teda máme? 103, ale on by mohl couvat a tím se nám samozřejmě odhalit. Bohužel teda, Jak Panther dobrý, hala. Ne, to nebylo 100% dotažený, u baťáka na takovou vzdálenost to prostě jako musíš. A teď nám ta rána právě chyběla, kámo, podívej se, 367 hápek mu zbylo, jenom proto, že si myslím, že ta první rána byla jako ukvapenější. Já bych ji asi pustil z největší pravděpodobností taky, že jo, protože bych viděl, jak on zase jako jde dopředu, tak ho tam prostě jako chceš nakouřit. Ale pozor, vaflovačka odhalila RHMko, jak jsem říkal, prostě kluci to tam držej do posledního muže. No a tohle není úplně dobré. Tak máme teda ještě 3 náboje. Aspoň teda víme, kde je to RHMko. Když už nic, tak prostě víme, kde je RHMko, no. Tak tady by bylo dobrý samozřejmě ho naspotit. Ne, to se stalo teďka to nejhorší, co se mohlo stát, dámy a pánové. A to, že se spotneme na proxy, kdy vlastně na něj ani jako nemůžeme zaútočit. Ale zase se tady podle mě jako trošičku odhalujeme tomu RHMku, no nevím, no. Naštěstí to vyšlo v pohodě, protože když se podíváte, tak už jsme jako mimo render toho RHMka a odpočítávaná poslední minuta bitvy. Škoda. Tohle nevypadá dobře, no. Nevím, co by se ještě muselo stát. Vidíte, že Škorpion ten ujíží úplně, takže na nějaký cover od něj asi jako v tuto chvíli můžeme zapomenout. Ale zároveň z toho třeba ještě jako něco vykřesat, ještě nějakou tu ránu, víš, aby člověk jako úplně na to. Výborně, ale povedlo se nám tu Škodovku. Krásně jsme si pohráli, že si pohráme s tím křovým. Skvělá prácička, necháváme tentokrát precizně dotáhnout. 355. Ne, ten frér se zastavil. Ale, jo, ale aspoň tohle vypneme. Pojď. Výborně.
OK, dali jsme si aspoň teda šestej klíček. RAMko se netrefuje. Po nás teda tam strašně střílelo ta škodovka. No ale tady měl být v tuhle tu chvíli samozřejmě, no my nemáme, my prostě jako nemáme. Nebo nás ani po druhý netrefil. Ten škorpion minul tu škodovku, ale v tuhle tu chvíli už je stejně po 15 minutách. Skončilo to remízou. Jej, tak to je velká škoda. Každopádně, moc krásně zahráno. Od začátku se mi ta hra extrémně líbila. Já věřím, že vám se tohle muselo taky líbit. Tohle jako, za mě jako prima. Fakt jako zase za poslední dobu nádherně chytře zahraná hra. OK, no a my se jdeme podívat, jak tohle vypadá na papíře. Má tam za to M-ko, takže super, čupr samozřejmě, tanky ta sniper s baťákem, ale proč ne? A zároveň teda největší damážos, no a ten Top Gunos, který se nám tam povedlo s tou T-103. Vidíte, že to bohužel teda remíza, což je to samozřejmě škoda. 8204, nádherná práce, ale zase náš tým, jako nic kamarádi, absolutní nic. A to je prostě potom, to ti chybí, že jo? Zvlášť, když nemáš ty náboje, nějaký ty hápka, tak to je prostě, potřebuješ, aby tvůj tým to taky trošku prostě nahitoval, abys potom mohl být jako drzejší a třeba dopínat a tak, no. U nich teda nakonec a Konvice, tam na prvním místě, Fog B, který si tam samozřejmě něco nafarmil, a jinak jejich tým taky toho neudělal extrémně, podívám se, hele, RHMko prostě, ten to tam drtil, ten to držel do poslední chvíle. 30, 26, 24, OK, docela slušně jsme se projeli přes 8 kiláčků, jdeme teda do plusu, tady samozřejmě s nějakýma bonusama a téměř 4000 expů. OK, dámy a pánové, já fakt věřím, že tohle se vám líbilo, doufám, že se vám to líbilo, no a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čego.